Milí posluchači, přeji vám hezký dobrý den. Začíná jaro, příroda se probouzí, kvetou břízy, javory, jaterníky, mnoho květin a stromů. A to nám připomíná, že nastal čas pro regeneraci a očistu našeho organismu. Regenerace a očista našeho těla je velmi důležitá. Je to důležitější než regenerace zahrady nebo domu, protože naše tělo nám zprostředkovává všechny naše emoce, prožitky a ovlivňuje je. Proč očistu potřebujeme? Lidský organismus se vyvíjel mnoho tisíce a milionů let a nebyl stavěn na množství chemických látek, které se nyní vyskytují v potravě, které přijímáme jako chemické léky. Nemáme na to patřičné enzymatické vybavení, proto dochází k znečištění organismu. Toto znečištění se projevuje mnohdy chronickou únavou, poruchami vnímání, někdy může dojít až k depresím, negativně ovlivňuje vylučovací orgány v těle, jako jsou ledviny játra, ukládají se různé usazeniny v kloubech, v cévách, vzniká celulitída, ucpává se lymfatický systém, dochází k zánětlivým projevům ve střevách či v pokožce. Proto je nutná zde na jaře komplexní očistná kůra, která by měla zahrnout celý organismus. Je mnoho způsobů jarní očisty. Já bych se tady chtěla zmínit o způsobu pomocí bylinných kůr, které vyrábíme, s kterými mám mnohaleté zkušenosti a vím, že fungují velmi dobře a komplexně. Pro každého je důležitá měsíční očista organismu, proto doporučuji ráno pít po dobu jednoho měsíce čistící směs, která obsahuje soubor bylin čistících přes játra a přes ledviny, odkyselující organismus. K tomu by si měli přidat všichni, co užívají pravidelně chemické léky, večer směs na regeneraci jater, neboť 90% chemických léků se metabolizuje v játrech. A dlouhodobým užíváním léků dochází k přetížení jater a k jejich postupnému stukovatění. Lidé, kteří trpí chorobami ledvin nebo mají sníženou funkci ledvin, ledvinové kamínky, diabet, vysoký krevní tlak, dnu, ti by si k této očistě měli přidat v odpoledních hodinách regeneraci ledvin. A ženy by si měly přidat směs lymfatickou, neboť ženské hormony, hlavně estrogeny, způsobují větší zátěž na lymfatický systém a ženy obecně více trpí ucpáváním lymfatického systému. Zejména je tato očista lymfy důležitá pro ženy, které užívají hormonální antikoncepci nebo hormonální substituci, které měly v minulosti zánětlivé nebo nádorové onemocnění prsu. Tímto prvním měsícem by byl organismus vyčištěn, zregenerovány hlavní vylučovací orgány, játra, ledviny, vyčištěn lymfatický systém, odkyselený organismus. Druhý měsíc je nutné zaměřit se na regeneraci sliznic, protože sliznice tvoří ochranu našeho organismu před vnějším prostředím, dále vyčistit střevo a plíce a průdušky. Střevo je důležité z toho důvodu, že v něm zůstává potrava nejdelší dobu a je tedy nejvíce negativně ovlivněnou chemií v potravě a také dlouhotrvajícím stresem. Proto doporučuji tento druhý měsíc pro každého ráno směs na regeneraci průdušek, která čistí plíce a průdušky.
a večer před spaním směs očista střev, která regeneruje střevní sliznici a čistí střevo. Tím se zlepší vstřebávání veškerých živin i vitaminů. Jedinci, kteří trpí chronicky zánětlivým nebo průjmovým onemocněním ve střevech, tak by místo očisty střev měli pít směs regenerace střev, která má zesílený protizánětlivý a regenerační účinek na střevní sliznici a tyto choroby prakticky úplně odstraňuje. Toto je teda komplexní dvouměsíční očista, která vyčistí celý organismus a na zdraví člověka se to projeví tak, že vše lépe funguje, člověk je méně unavený, více spokojený. Přeji vám krásné jarní dny.